tomto videu budu odpovídat na otázku mladého páru, který se potýká s neshodami ve svém vztahu. Poslechněte si, co mi napsali. Dobrý den, sledujeme vás už dlouho a víme, že opouštět dlouhodobý vztah, který má velký potenciál, nechceme. Ale nedovedeme se shodnout na nějakých věcech. Třeba partnerka si myslí, že je na všechno sama. Že se jí málo věnuji a nenaslouchám jí. Že si jedu pořád to svoje a neberu ohledy na její potřeby a že vše je moje chyba, ale když se jí zeptám, tak mi odpoví, že neví, anebo že to nechce řešit a občas říká, že se cítí mizerně, jako kus s dovolením výkalu a že je toho na ní moc. Oba jsme studenti a já studuju psychologii a ekonomiku a přítelkyně letos bude maturovat. Chtěli bychom se zeptat, jaký kurz navštívit, a nebo poprosit o radu, co děláme špatně. Já moc děkuji za tuhle otázku, protože vím, že ji vyslovujete i za mnoho dalších. A je moc dobře, že se zajímáte o nové cesty právě už na prahu vašeho vztahu. Protože to, co popisujete, zná pravděpodobně každý. Schválně napište do komentářů, jestli vám něco z toho, co jsem četla, přišlo povědomé. Jestli jako ženy jste se někdy cítili, že vám přítel nebo manžel nenaslouchá, nepomáhá a že jako muži se naopak cítíte zahrnutí výčitkama a podobně. Jsou to věci, se kterými se ve vztazích velmi často potkáváme a to, že přichází, není žádná velká katastrofa, ale je důležité, jak s tím budeme zacházet. A já bych ještě dodala, že když jsme mladí a jsme vlastně v tom prvním dlouhodobějším vztahu, kde přichází společné bydlení, společná péče o domácnost, a najednou už to není jenom o tom, že chodíme na rande a děláme příjemné věci, ale potřebujeme spojit ty své dva světy a k tomu patří i vlastní návyky a určitá očekávání, které můžeme mít na to, jak to chodí v domácnosti a co by se mělo a nemělo dít. A někdy v tom mládí současně bývám i takový nekompromisní, když pomine ta první zamilovanost, tak máme i pocit, že víme, jak se to dělá a přejeme si, aby ten druhý to dělal podobným způsobem. To téma je velké, ale já v tomhle videu udělám několik tipů, ze kterých rovnou můžete čerpat jako muži i jako ženy. Tak nejprve pro muže. Když se potýkáte s tím, že vaše přítelkyně anebo vaše žena brblá, je nespokojená, nevyznáte se v ní, má zvláštní emoce, nedokáže je pojmenovat, je nespravedlivá v tom, co vám říká a tak dále, tak to, co vám k tomu chci říct já, je, abyste se zhluboka nadechli, zhluboka vydechli a řekli si, to je OK. Ona je žena. Protože je velmi pravděpodobné, že i s další ženou byste alespoň v něčem měli podobnou dynamiku. Velmi často u žen se setkáte s mnohem vyšší mírou emocionality a nepředvídatelnosti, než kdybyste byli například se svým kamarádem, se kterým se můžete na věcech rozumně domluvit. Jo? A je moudré naučit se žít s tím, že z toho vašeho pohledu ta žena se někdy chová zvláštně, nelogicky, přehnaně, nedokáže vám vysvětlit své pocity, nechtějte to po ní. Naopak, hodně získáte z vašeho vztahu, když se naučíte jí milovat i v těch chvílích, kdy je nepříjemná, nelogická, něco vám vyčítá, něco vyžaduje. Jednak možná na tom, co říká, něco bude, takže vždycky stojí za to se v klidu, když emoce opadnou, se nad tím jako zamyslet a podívat se na to, jestli v té oblasti něco můžete změnit nebo ne. Ale taky stojí za to naučit se milovat jí, když je taková intenzivní. Jo? A to je dovednost. A tazatelé se mě ptali, co bych jim doporučila. A já konkrétně, jak komunikaci, tak práci s emocema vysvětluju v online programu Tajemství šťastného vztahu, kde dávám praktické návody, jak to udělat. Jak to udělat s tou ženou, když je na mě nepříjemná, je vyčítá něco po mně chce, já se snažím a furt je to stejný, já nevím kudy kam, mluvit se s ní nedá, utíct se před tím taky nedá, co mám dělat, tak tam přesně dostanete návod.
Současně je tam návod i na komunikaci, jak si lépe naslouchat jedna strana druhé. Jo? Další věc, kterou bych doporučila, je seznámit se s ženskou cykličností, protože mnoho žen i mužů poznalo, že je jim výrazně lépe ve vztahu, když se naučí jednak znát sami sebe jako ženy a jak se nám mění naše prožívání v souvislosti s tím, v jaké fázi měsíčního cyklu jsme, to znamená menstruace, předmenstruací, kolem ovulace a tak dále. A jako muži velmi mnoho získáte, když zjistíte, že ta vaše partnerka není zas až tak nepředvídatelná, jak to vypadá, a že se určité její projevy, chování a nálady opakují každý měsíc. Doporučuji například knížku mojí kamarádky Dany Sofie Šlancarové, která napsala spolu s Erikem Hatterem knihu Návod na ženy, která vám takovým vtipným, lehkým, hezkým způsobem pomůže se v té ženě zorientovat. Když jsem u doporučení knih, doporučila bych taky knihu Davida Dady, Cesta pravého muže. Tahle kniha je úžasná, nejenom pro muže, byť je mužům určená, ale je nesmírně zajímavá i pro ženy. Opravdu přečtěte si ji. Muži, vy lépe porozumíte ženám, ženy, vy lépe porozumíte sami sobě i mužům. A je to kniha, se kterou já jsem se seznámila v německém překladu někdy v roce 2003. A posléze i s Davidem Dadou jsem byla na mnoha jeho seminářích ve Spojených státech. A je to učitel, který mě velmi inspiroval i v mojí práci. A jsem moc ráda, že na našem českém i slovenském trhu už jsou i jeho knihy. Takže doporučuji moc Cestu pravého muže. On toho napsal víc, i další knihy jsou skvělý, ale tohle pro začátek. Jo? Tak bych měla další doporučení. A já jsem se teď hodně zaměřovala na muže, takže co bych doporučila ženě? Maturující žena, mladá žena. Jo? My v mládí se pochopitelně velmi intenzivně potřebujeme potkat sami se sebou a nejenom v mládí. Já pracuju se ženama, kterým je 30, 40, 50, 60 let a pořád jsou na té cestě hlubšího sebepoznání. Takže čím dřív začneme, tím lépe, protože nám je pak lépe v životě. Můžeme se líp uvolnit, je nám s nás, jsme takové ukotvenější v sobě. A co jsem vytvořila pro podporu tohoto, protože to vnímám, že to je pro nás ženy naprosto klíčové, a že když jsme v sobě ukotvené, v sobě uvolněné, když přijímáme a respektujeme sami sebe ve svých pocitech, v tom, jak se cítíme, svoje tělo a další, tak se nám úplně jinak žije a současně vytváříme úplně jinou atmosféru v jakýchkoliv vztazích, nejenom v partnerských. Takže to je velmi, velmi důležité, vztah k sobě, který se odráží ve všech ostatních vztazích našeho života. A já jsem na podporu takového jako vyživení se láskou vytvořila program, který jsem nazvala Láska je tvůj zdroj. Je to 4-týdenní online program pro ženy, který otevírám jenom v určitých termínech, protože jsem v něm aktivně přítomná a doprovázím virtuálně tu skupinu žen. A právě v těchto dnech je ještě poslední šance se přihlásit do kurzu, který otevíráme tento týden. On už je otevřený, ale ještě v průběhu těch několika dní je možné do něj vstoupit. Takže pokud tohle video posloucháte v době, kdy ho tvořím, což je 4. února, anebo o něco málo dní později, můžete se ještě aktuálně zapojit do kurzu, anebo pokud ho vidíte mnohem později, běžte na můj web denisapalečková.cz, abyste se podívali na aktuální termíny Láska je tvůj zdroj. Další zdroj, který pro vás mám zdarma, je série 3 videí, které si můžete stáhnout na mém webu denisapalečková.cz hned na úvodní stránce. Jmenuje se to 3 rady do vztahu, nebo nějak podobně, nejsem si jistá, jestli je to přesně tenhle název. Každopádně na mojí úvodní stránce najdete 3 rady nebo 3 kroky pro zlepšení vztahu. Ať už ten vztah je hezký a chcete ho mít ještě hezčí, anebo jste v krizi a potřebujete zachránit. A potom vám na váš e-mail přijdou 3 videa, která vám přinesou inspiraci do oblasti komunikace, do oblasti emocí a do oblasti intimity. K tomu, abyste si byli jistí, že vám ta videa opravdu přijdou, ještě doporučuji, abyste se pro jistotu dívali i do spamové složky, kam někdy
tyto e-maily mohou chodit, takže kdybyste se přihlásili, že to chcete a nic vám nepřišlo, mrkněte do spamu a ze spamu potom ten e-mail přendejte do příchozí pošty, aby vám ta videa pak už chodila do příchozí pošty. Další studnice nápadů je tento YouTubeový kanál a pokud byste chtěli, abyste měli notifikaci i o dalších videích, která sem průběžně přidávám, tak se můžete přihlásit k odběru mých videí tady na YouTube. Já doufám, že pro vás tohle video bylo užitečné. Znovu chci ještě říct, že neshody ve vztahu jsou opravdu OK. A bylo by spíš zvláštní, kdybyste mnoho let vztahu procházeli pouze na růžovém obláčku a ve všem jste si rozuměli jak sestra a bratr. Jo? Zkrátka určité třenice, emoce jsou kořením života a jsou kořením vztahu a jsou kořením naší intimity. Protože ve vztahu, kde máme velkou míru porozumění a souznění, nemusí být vždycky úplně živá intimita. Takový ten vztah, kdy jsme jako dobří přátelé, bratr a sestra, dobře si popovídáme, dobře si rozumíme, máme velkou názorovou shodu, tak tam někdy ta intimita bývá taková vlažnější, méně dynamická, protože emoce jsou výživou právě i pro tu sexuální vášeň. A proto, pokud máte takový dynamičtější, emočnější vztah, tak nezoufejte, protože ta druhá strana mince je, že vaše intimita může být velmi pestrá, pokud se naučíte s těmi pocity zacházet pozitivním způsobem. A to neznamená je potlačovat, neznamená to o nich do nekonečna mluvit, ale znamená to otevřít se jim, naučit se s nimi si hrát, jako ženy přijímat sami sebe a jako muži milovat tu ženu i v té její dynamice, i v té její divokosti, i když je někdy jako čarodějnice. A jak se to dělá? Na to já mám pro vás návod v tom, co jsem říkala. Budu ráda, když přidáte pod tohle video i komentáře, v čem vás oslovilo, co třeba znáte ze svého života, co vám v podobných oblastech pomáhá. A můžete si, jak už jsem říkala, zapsat odběr dalších mých videí, protože zde přidávám pravidelnou inspiraci z oblasti vztahu, intimity a šťastného života. Mějte se moc krásně a těším se zase na viděnou.